Jedna z u dalšího výkladu, milí blíženci, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Tady je ta osoba, která je strašně falešná a ona jak to s vámi myslí dobře a jak je čestná v tom, co říká a jak se reprezentuje. Ona to myslí s vámi dobře a všechno, ale ona jakoby nechce. Ona si na vás dělá pořád nároky, že jste její, jakoby její majetek prostě. Je intrikářská, falešná. Ona pořád jako tvrdí, že taková není, jo. Snaží se to všechno maskovat, jak nejvíc může. Ale ona vás táhne strašným způsobem dolů ke dnu. Což vám způsobuje velký jakoby problémy. To se na druhou stranu asi říkáte, že to nejsou takový problémy, že jste ještě pořád jako relativně šťastný. Tak jo, no, to... Tak vám i jistá osoba říká, že je šťastná, jakoby, že u té osoby tady vyběhla nějaká transformace. Až duchovního jázu tady. I ten člověk té osobě říká, tak buďte nějakým způsobem šťastný, nebo ona ji nějakým způsobem taky sleduje svým způsobem i tu osobu. Zvláštní. Vy spoustu věcí jako prostě přehlížíte, co vám ta osoba dělá. Dokážete ji ale zase i sevnat, jakoby tu osobu. Postavit ji nějakým způsobem do latě. Ale je to jenom dočasný. Je to prostě jenom dočasný. On pořád nedochází, že největší problémy vám způsobuje v životě ona. Ale ona je jenom důsledkem vašeho charakteru, mi tam vychází až. Vašeho charakteru. Vašeho chování a charakteru. Ne v nějakých bodech jakoby vaším zrcadlem, což vy strašně nechcete vidět. Lžete sami sobě. Skrze tu osobu. Ale to je jakoby i součást jejich intrik, abyste tohleto přesně dělali. Že vlastně pískáte, jak ona chce. Zároveň vás na ní na této osobě něco přitahuje. Že v nějakých aspektech jste úplně stejní. A to vám strašně vyhovuje, že jste stejní. Vy se potřebujete. To není láska. To je jenom, že se potřebujete. A jo, tak... Dobře, no. Tak jo, tedy. Já vám budu přát hodně štěstí a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.